Zdárati lidem dalšího videa. A dneska si tady zahrajeme takového stickmana. Tady to možná bude trochu delší video. Musíme prostě utíct z vězení. A ano, takhle si tady musíme vybírat. A hnedka po tady tom si půjdu zahrát a natočit FNAFko, možná jedničku. A zkusíme tohle. To byl takový energy drink, si myslím. No. On se asi nějak zastavil svět. A yes, hned první pokus. Jasně. Aha. Co třeba tak pilník? Window. Třeba zkusíme. Uvidíme. Pojď. Jo. A tak ještě jednou vezmeme pilník a teďka zkusíme tentokrát dveře. Oh. Oh. Holy shit. Ale moment, já jsem to ještě mohl mít. Já jsem se mohl vyhnout, ne? Mám pocit. Tak. Tak. Oh yeah. OK. Teraz zkusíme ještě jednou. Opět dveře. Tak. Tady. Teďka tady. Hey, he's escaping. Oh. Takže schováme. Go check yourself. What the? Dobré. Zkusím to ještě jednou a tentokrát jsem si tam schovala to. Pod tí židli, nebo co to bylo? Zkusíme to. Tak, hele, zbyl, bum. Pojď, za mnou. Tak. Hey, he's escaping. A rychle do dveří. Tak, co teď? Teďka máme židli. Aha. Tak to je. Co ty? Zkusíme prostě padat. Dobrý, no. Tak, hele. Dáme rope. A ne. Bezva. A nebo? No. Dobře. Mi neříkej, že bude tohle správně. A vypadlo, že fakt, že jo? No. My jsme to dohráli, ale ono je tady více endingů, takže... Oh look, you're back.
Tak, tady jsme zkoušeli teleport. Ready? O, Fire! Oh man. jak nějak. Takže roket. What? Tady tu raketu nebo jak se to jmenuje, vyzkoušíme. On se odrazí, ne? No, jasný. Au. OK. Znova. Zkusíme tohle. Nebo jsme doufám, že to bude mít víc to. Addingu. Witness, please continue your testimony. O. Okay. I was riding alongside my partner in the armored van, but suddenly spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? O. Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, Jasně, what are you waiting for? tohle bude možná Present this mít. evidence already. Akorát, že v převleku. Co tady máme podívat? Já vůbec nevím, co mám tady dělat. Take that! Take that! What is this? It's evidence. And Okay. how exactly does this prove anything? Well, I was just kidding. This is no time for jokes. I see no reason to further prolong this trial. I find the defendant Henry Stickmin. Boom. Take that! Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then how did he tie the knot from the outside of the bag? What? If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie that knot on the outside. But then, how did he do it? It's simple. He didn't. What are you saying? I'm saying my client wasn't hiding in that bag at all. He was stuffed in there. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag, he was unconscious. This is absurd. The witness was attempting to dispose of the body. He left the defendant in the bag, knowing he'd drive by it on the way back to the bank. When the witness and his partner passed the bag, he convinced his partner to throw the bag in with the others. But why would he do that? Why? To dispose of the body, of course. There were millions of bags of money in that bag, and the witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from his tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. But it's come back to haunt him now. This can't be happening to me! Well, that certainly was an interesting trial. However, I am now ready to deliver my verdict. I find the defendant, Henry Stickmin, Yes, tady jsme. Yes. Takže další ending. Ok. To byl tady ten, takže. Tady to je poslední věc, která nám zbývá. Oh. Jestli se spáčí ten kanálem. well, No, tak. Zřejmě to. Co mám dělat? Co mám dělat? Co? Aha. To je bych vidět. A tak, co
jen tady to rovně. To mi vystřelujou. Někam byl, tak pojď rovně, pojď. Tam normálně to střelá, ne? Dívejte, teďka, ještě. Dívej, teďka to budou kliky háky. Get ready. Jo, jako get ready. Get ready. Dobře. Tohle bude jako můžu. A já si vyzkouším, jestli můžu zkusit, tady byl takhle tady. Nemůžu, dobře. Já jsem to jako vidět, ale to mě to nevadí. Takže to záběhu. Běžím. To je rovně. Teď to klikám. Když s tím klikám, to je nejoutný to. Je ready. Tak pojď. Tak jak mám dělat? Tak já vůbec nevím. Teď to. Zkusíme s vámi ještě tady. Ten další způsob. Protože nevím, jak jsou tam potom lidi. Jsme tohle. Skipneme. Mám to praskne, nebo ještě takový. OK. Teď dáme ještě jednou tohle. A tam pak jako nevím, co mi to řeknu teďka. Crowbar. To je takhle. Teď přečtíme vůbec. Teď se rovně, jdeš rovně. A teď rovně. Běžím. A jinak napište mi, jestli byste chtěli třeba nějakou hledovku a nebo prostě nějakou hru, kterou bychom mohli takhle zahrát. A tady to ještě podle mě druhý díl, takže bychom se mohli pěkně zahrát tady druhý díl. Takže, vás se to teď zahrát. Takže trošku si myslím, druhý díl tady toho. Yes. A teď si podívejme všechny levely, které jdou získat. Tady nejsou, že tady nebyl. Takže to bylo pro dnešní video vše. Dejte odběr, rozhodnutkem za like, jestli mi to neslyšíte. A můžu pokračovat tady v video. A to je vše.